Tradeři, vítejte zpátky, novej Trade Breakdown. V dnešním díle se podíváme na to, jak jsme ve skupině vydělali $6,800 na jednom tradu za jeden den na grafu zlata. V dnešním díle znova chci rozebrat celý ten trade od začátku té pozice, proč jsme přemýšleli nad tím, že chceme jít short, co pro nás byly ty rozhodující věci, ty confluences, proč jsme ten short eventuálně vzali, co byl take profit, co byl stop loss a celý ten background toho tradu jako takovýho. To je to, na co se podíváme v dnešním videu. Každopádně předtím, než začneme, chci vás poprosit, abyste odebírali náš kanál, protože 70% z vás, kteří se dívají na ty videa, nejsou odběratelé našeho kanálu. Moc bych si toho vážil, pokud nám za oplátku, za to free value, za tu hodnotu, kterou vám tady dáváme, kliknete dole na to tlačítko odběru a dáte nějaký dobrý komentář, nebo i špatný, prostě nějaký upřímný feedback na to, co tady dělám, protože to pak boostuje ten algoritmus. Každopádně, ještě úplně předtím, než začneme s tím tradem jako takovým, dostával jsem hodně otázek na to, jestli budu dělat nějaký mentoring, jestli bychom mohli dělat nějaký placený coaching a takovéhle věci. Úplně upřímně, já s tím mám špatnou zkušenost z minulosti, takže už asi nebudu v budoucnu dělat žádný placený mentoring, nebo rozhodně ne teď, protože prostě měl jsem mnohem větší očekávání od těch mých studentů, respektive čekal jsem, že do toho dají mnohem více času a práce a úsilí, ale v finále ten výsledek nebyl takový, jaký jsem si já představoval. Ale na Billions Clubu momentálně nabízíme zdarma mentoring na 1 měsíc pro 3 z vás. Všechno, co pro to musíte udělat, je koupit si 50k nebo 100k challenge, použít kód PROIN30, ten kód najdete tady, nechám ho i dole pod videem, a použít affiliate kód Jan Schreier. Znova ten kód najdete dole pod videem, jenom to skopírujte. To je všechno, co k tomu potřebujete. Můžete vyhrát měsíční mentoring pro 3 z vás. Tohle je všechno. Pojďme začít s dnešním videem. Ten trade, na který jsme se soustředili, nebo který jsme tady brali, tak byl velmi jednoduše z těch 1934 na 1916. Pokud se podíváme na ten setup jako takovej, tak pro mě tohle plus minus bylo entry, já rozeberu přesně ten trade. Tohle pro mě byl stop loss a 1916 byl take profit, takže bylo to celkem 9,8 R trade. Pokud počítáme nějaký slippage, něco takového, vždycky ten rozdíl tam nějaký je, takže to finální R není těch 9,8, typoval bych 9,7, plus minus 9,75 možná. OK, takže tohle byl ten trade jako takový, abyste pochopili ten princip toho celého setupu, jak jsme to obchodovali. Pro mě důležitá věc, kterou potřebuji zmínit, je taková, že ten trade, celá ta idea vznikla na Billions Club streamu. Pokud nevíte, co jsou Billions Club streamy, tak já 3x týdně živě obchoduju. Takže znova, bavíme se tady o nějaký transparentnosti. Chci být ten nejvíc transparentní trader na české scéně, zatím se mi to daří, ukazuju své fundované účty, ukazuju své výsledky, už víceméně jak 3 měsíce, 2,5. Ukazuju svůj fundovaný účet, ukazuju svůj win rate, ukazuju své trady živě všem, 3x týdně obchoduju živě, takže se nezapomeňte připojit na příští livestream, je to naprosto zdarma, nic to nestojí, ukazuju tam svoji strategii, ukazuju tam živě moje obchody. Každopádně, proč to říkám, je to z toho důvodu, že jsme tady nad tím tradem už uvažovali a přemýšleli, když zlato bylo někde okolo 1939. A my jsme ten den ráno brali long, ten long byl někde od 19:32, byl to rychlej scalp na nějakých 19, pardon, to není ten trade, bylo to tady z 19:35 na nějakých 19:37, velmi rychlej trade. Každopádně já už ten den jsem říkal, že očekávám pohyb dolů. Dostávám hodně otázek, jak si můžu vytvořit bias. Vždycky ty bias jsou z vyššího timeframeu, jo, úplně upřímně, jsem day trader, častokrát slýchám prostě, hele, proč používáš vyšší timeframe, když jsi day trader. Já bych úplně nechtěl, nebo není dobrý přemýšlet nad day tradingem tak, že furt se díváte jenom na malý time frame. Vždycky je nejdůležitější v tradingu, což vám řekne každý dobrý trader a každý dobrý trader to umí rozpoznat a používá to, tak je kontext. Vždycky kontext za tím grafem, co se děje, kde jsme overall. Když se podíváte na graf zlata a oddálíte to, klidně může mít na daily time frame, i když ta 4 by měla stačit, tak vidíte, že ten graf jde dlouhodobě tady dolů. Jo, a tady mám nějaký jako notes zapsaný, respektive poznámky na tom grafu, abych nezapomněl nějakých věcech, to teď není důležitý.
Když se podíváme tady, tak mám high, low, high, low, high, low, high. Co očekávám? No nový low. Velmi jednoduše, beru jenom strukturu trhu, teďka se nebavím o nějaký FA, fundamentální analýze, samozřejmě ty novinky tím můžou pohnout, může se měnit ten lokální trend, může se měnit ten dlouhodobější trend, bavíme se čistě o jednoduché struktuře trhu, ta je dolů. Jo, jakmile já se dostávám výš a výš tady v tomu high, tak tím větší ta šance je, že se ten graf znova otočí dolů. Takhle je důležitý nad tím přemýšlet. Proč to říkám? Tak když se podíváte tady na to, tak jsme měnili lokální strukturu. Když jdem blíž na ten graf, přibližujeme, tak tady se mění ta lokální struktura. Znova, proč to tak opakuju? Proč je to tak důležitý? Co drželo tu lokální strukturu? Jo, já když nevidím teďka tohleto ještě. Představte si, že ten graf je tady. A tady je fakt vidět prostě, jak je potřeba furt přemýšlet nad tím grafem z dlouhodobějšího hlediska. Ten kontext, vnímat ten kontext toho, co se tam děje za poslední dny. Vidím, že tady ten graf lokálně jde nahoru, ok? Tady držím uptrend, to je jasný. Tady mám high, low. Tím pádem tohle low mě teďka drží ten uptrend. Pokud já to low probořím, tak se to mění na downtrend. Znamená to, že budu shortovat? Ne. Ale znamená to, že ty bias si vytvářím, že teď budeme pokračovat dolů. Otázka je, proč se tady teďka ta cena odráží? Proč se tady odráží nahoru? Proč se zastavila? Je to lokální 4hodinový demand. Jo, takže velmi jednoduše já tady z toho, co vidím, tak můžu říct, že tohle teďka je ten level, který drží tu cenu předtím, aby se propadla. Proč je to tak důležitý? No protože jakmile ten level prorazím, tak vím, že se mění ten trend a ten bod, který držel ten graf předtím, aby šel dolů, nevydržel. To byla ta cenová hladina, kde my jsme očekávali, že tady bude hodně nákupčích, hodně zájem o nakupování, který zvedne tu cenu nahoru. Děje se to tady? Děje. OK, cena se zvedla nahoru, ale tohle je ten rozhodující bod. Pokud já tady očekávám, že najdu hodně nakupujících, tak co se stane? Prorazím předchozí high. Pokud tady bude tlak na nákupčí, tak vytvoří ten pohyb nahoru. Stalo se to? No zatím nevím. Ale pokud ta cena uzavře dole, tak ten level nevydržel. Jo, znova pokus, drží, průraz. Takže jakmile já dostanu ten průraz, tak vím, že se ten level ztrácí. V tuhle chvíli tady, to je ten průraz. Shortuju tady? No, tady už shortuju, protože tady už se to uzavřelo a tady teďka příští level je 19.24 až 19.16, ale k tomu se dostaneme. Takže jakmile já vidím tohle, automaticky mám bearish bias. Proč bych očekával, že se ta cena teďka tady otočí a půjde sem nahoru? Může se to stát? Jasně, může a kolikrát se to stane, ale tohle je přesně to, proč prostě 90 traderů prodělávají peníze, protože vy máte close a myslíte si, že graf jde dolů. Ne, tohle bych nikdy neřekl. Já mám close a mám pravděpodobnosti na mý straně, že teďka ten graf půjde dolů, ale já to nevím. Já nikdy nevím, jestli teď nepřijde někdo obrovský s obrovským kapitálem, nenakoupí a nevykoupí ten graf nahoru. To se může stát, ale přemýšlím nad tím z pohledu pravděpodobností toho, co se děje na tom grafu. Můžu samozřejmě dostat výběr likvidity tady, jenom to vybere likviditu a půjde to nahoru. To se může stát. Ale zase vnímám ten kontext, je pravděpodobný, že se to stane, nevím, může se to stát, ale ten výběr té likvidity už jsem dostal tady. Tak tady už není žádná další likvidita, kterou bych z toho mohl vybírat. To je to, jak je potřeba nad tím přemýšlet. Tady byl výběr likvidity a tady to mohlo celou tu cenu otočit. To se ale nestalo. Takže teď mám bearish bias. Teď očekávám, pravděpodobnosti mám na straně, že to půjde dolů. Jdu na 15-minutový time frame. Jsem teďka tady. V tenhle ten bod. 15.40 je můj vstup do shortu. 15.15, 15.30, 15.40 je tady. Když půjdeme na 5-minutový time frame, tak 15.40 je přesně ta svíčka před tím pohybem dolů. Tady. Jak já z tohle z toho můžu poznat? A by the way, tohle posílám živě do skupiny. Takže to není nic, že bych se to teďka vymyslel, že v 15.40 jsem vstoupil. 15.40, 5.9. I'm short again on gold. Ten plán jsem jasně dával na tom streamu. Jakmile tohle to vidím, proč tady vstupuju? Tohle je velmi, velmi jednoduchý entry. Je to z toho důvodu, že tady vidím podle těch wiků, že problém prorazit ten 5-minutový supply. Mám ten overall kontext. Tady je 5-minutový supply. To je to, co mi teďka drží tu cenu, proč ten graf nejde nahoru. Tady to vybralo likviditu,
Vždycky předtím, než vstupuju, tak to musí vybrat likviditu. Vždycky. Bez likvidity prostě do toho nejdu. Vybere to likviditu, dostávám agresivní pohyb dolů, změna lokálního trendu, takzvaný CHOC, Change of Character, který je tady. Teď se fakt jako snažím rozebírat ten graf do nejmenšího detailu, tak abyste pochopili ten princip toho, jak to beru. Výběr likvidity, ten už se stal někde tady. Tady mám CHOC, tady mám změnu lokálního trendu. Jo, takže tady si to můžu změnit, teďka dáme pryč ten position tool. Tady mám CHOC. Tohle je pro mě CHOC. Tohle je pro mě teďka lokální 5minutový supply, kde já chci vstoupit. Na hraně toho levelu vstoupím. Tím pádem tady já vstupuju. Stop loss je nad tím high, protože nečekám, že se ta cena tam znova otočí. Kam mířím? Mířím sem dolů. Vysvětlím proč. A ten vstup byl trochu výš, dávalo mi to někde okolo 9R. Někde tady, plus minus, tohle byl ten vstup. Tady na té svíci vstupuju, jsem short. Otevře New York, 15:40, respektive 15:30 otevírá New York, ale vždycky těch prvních 15 minut je spíš pro výběr likvidity, pohyb dolů. Jak já ale přijdu na těch 19:16, protože 4hodinový demand, to je celá tahle zóna tady. Jo, takže teďka logicky každý by bral TPčko prostě na 19:24. Protože to je ta první hra na toho, 19:24, ale to je sakra rozdíl. Jestli to vezmu tady, 5R trade, anebo 19:16. No jdu doleva a podívám se na začátek toho pohybu tady, kde začal být hodně impulzivní nahoru. No fakt, prostě tohle byl spodek a od toho spodku jel impuls nahoru. Takže tohle je ten silný demand tady. To je pro mě ten level. 19:16,5 beru take profit. Jo, půjdeme znova do té skupiny, podívejte se na management toho tradu. Posílám Hutu Kitsu, kdo vzal ten trade. Tohle je ještě ten den večer, v 10 večer posílám Moving my take profit to 19:16. 19:16 posílám. Ráno klasická analýza. Píšu Gold currently hitting support on 4-hour time frame. I'm still short from yesterday and looking for a move down to 19:16.5. Tady ty zprávy, vidíte, že tady není žádný upraveno nebo něco, to je živě, jak to posílám do té skupiny. 10:22, půl 11 ráno, středa 6. září. Tady to vidíte. 19:16, posílám. Píšu, still valid, ve 4 odpoledne, ještě ten den, že to je stále validní. Teďka hodně dostávám zprávy, hele, ale já to nedokážu přečíst, ono to je v angličtině. Já si z toho dělám trochu srandu, snažím se jako nadlehčit tu situaci. Vy chcete být tradeři, chcete porazit prostě banky, instituce nebo připojit se na tu jejich stranu, chcete být lepší jak 95% lidí a nedokážete takhle vzít tu zprávu, pokud teda už fakt neumíte anglicky, takhle vzít tu zprávu, otevřít si na novém tabu Google překladač a tady takhle zadat tu zprávu. To je všechno, co k tomu potřebujete. Tady posílám ten trade, $6,800 zisku. Od A až po Z posílám celý ten plán. Říkám to na tom streamu, posílám to do skupiny. A stejně je tady plno lidí, kteří uzavřou ten trade brzo, nechtějí ho držet tak, jak by ho měli držet. Vezmou dřív take profit, nastaví špatně stop loss, vezmou moc velký risk, vezmou moc malý risk. Všechno tohleto vysvětluju tady. Link najdete dole pod videem, proč to říkám. Tak vy máte to know-how, vy víte, jak to udělat. Já vám dávám guidance, vy víte přesně ty kroky, které dělám, stejně to neuděláte, všechno to je jenom tady. Všechno je to jenom v hlavě, je to o tom držet se plánu, držet se toho, co si nastavím, jakmile to dokážu, zvládnu se toho držet, tak mám vyhráno. Můžu vydělat $6,800 za den. Já nechci říkat a nechci vám slibovat, že vyděláte $6,800, pokud se připojíte ke mně do skupiny. To je naprostá blbost a všichni, kdo to dělají, tak jsou skemři nebo kecaj. Velmi jednoduše. Ale vidíte to, že to jde. Já sám nejsem ten typ, že bych tady chtěl machrovat s tím, že vydělávám $6,800 za den. Musíte brát zase ten kontext toho, že minulý týden předtím jsem $3,500 ztratil. Takže to není prostě tak, jako že teď vydělám raketu a všechno mi to jde na bankovní účet. Ty peníze jsou reální až potom, co je dostanete do té vaší banky. Až potom můžete říct, OK, teď jsem vydělal 250 000 za měsíc. Předtím, pokud kdokoliv z vás, kdokoliv vám ukazuje nějaký profity, ukazuje nějaký P&L,
tak to jsou všechno jenom čísla na MT4 nebo na dashboardu ve fundovaném účtu, ale není to reálný. Proto já se nechlubím tím, že tady vydělávám 100 000 měsíčně z tradingu, protože za prvý to k tomu tradingu není důležitý, vám to nic nezmění, vám to nic nedá a ukazuju tady i svoje ztráty, takže ten výsledek toho takového není to, že 6800 za den. Je to ve finále třeba $7,000 za týden, s tím, že minulý týden předtím jsem třeba 3,5 ztratil. Jo, takže potom už je vidět jako ten rozdíl toho, jaký ty částky z toho tradingu jde očekávat. Každopádně otevřeně říkám, že to video, jak vydělávat $10,000 měsíčně, je to naprosto reálný cíl a $10,000 z tradingu není tak nedosažitelná částka, jak se to na první pohled může zdát. Tohle je všechno pro dnešní díl, dejte mi vědět, co si o tom myslíte. Pokud se chcete připojit k nám do skupiny a chcete mít přístup na všechny tyhle zprávy, link najdete dole pod videem, cena je 10 000 korun, máme posledních pár exokódů, takže pokud váháte nad tím, jestli to koupit nebo ne, teď je ten správný čas, protože hádám, že tak od příštího týdne už nebudeme nabízet exokódy k předplatnému. Tohle je všechno, vidíme se příště.